O týden dříve zahájila první pražská kompostárna pozimní přestávce svůj provoz. Pěstitelé, zahrádkáři a zemědělci sem už teď mohou opět přivážet bioodpad a k odběru jsou i tuny kompostu. Důvod, proč jsme otevřeli o týden dřív naši kompostárnu, protože je jaro a samozřejmě zahrádkáři díky teplému počasí už začali pracovat. Kompost je k mání volně ložený, je potřeba, aby si zájemci přinesli svoje, řekněme, nádoby nebo vozík za auto. Využití kompostárny ve Slivenci je navíc pro Pražany výhodné. Oni mohou ukládat 250 kg bioodpadu měsíčně zdarma a následný rok si můžou vyzvednout 1/5 z celého množství ve formě kompostu zdarma. Pražská kompostárna zahájila zkušební provoz v červnu 2017. Minulý a tedy první rok oficiálního provozu byl podle vedoucího kompostárny úspěšný. Jen za loňský rok přijala pražská kompostárna 2200 tun bioodpadu. Nyní je zájemcům připravena vydat 200 tun kompostu. V minulém roce byl tedy zájem veřejnosti velký a i letos se během prvního provozního dne objevilo hned několik návštěvníků, a to i přes nepřízeň počasí. My jsme jezdili do Bráníka, tam to zrušili, a tady to je z Radotína nejblíž. A co sem vozíte? Teďka chvoj, ze zahrad, prostě tamhle vidíte, že jo, větve, listí, trávu a takové věci, no. Všichni, kteří v minulém roce do pražské kompostárny přivezli bioodpad, si nyní mohou za každých 5 kg bioodpadu odvést 1 kg hotového kompostu. Výdejní doba je vždy od pondělí do pátku během otevírací doby kompostárny. Kristýna Svobodová, Televize Praha.